Udělejte si radost a obměňte svůj zimní botník atraktivní a kvalitní zimní obuví. Dámské zimní kotníkové boty Alpine Pro Zalina jsou vyrobeny z velurové usně, která garantuje jejich výbornou bytelnost a odolnost, které napomáhá také obsázka špičky a paty. Mimo kvalitního svrchního materiálu jsou boty opatřeny speciální laminovanou membránou PTX, která vás spolehlivě ochrání před nepříjemně vkrádavou vlhkostí při zachování dobré paropropustnosti. Příjemným bonusem pro oblast vašich kotníků je kožíškové lemování. Důležitý je také celkový komfort při celodenním nošení. Boty jsou příkladně zpracovány a v kombinaci s trojím skobičkovým šněrováním poskytují výborné možnosti optimálního zafixování. Vybaveny jsou antibakteriální stélkou PEP, která mimo eliminace zápachu a množení bakterií zajišťuje optimální rozložení hmotnosti na celou plosku nohy a vytváří první měkčí vrstvu, která v kombinaci s osvědčenou evapěnou efektivně tlumí nárazy a šetří tak pohybový aparát. Podešev tvoří kvalitní odolná pryš s terénním vzorkem pro výbornou trakci na nespevněném povrchu. Bok boty zdobí vytlačené logo značky Alpine Pro a líbivý vzor.